týmu. Družstva radiačního chemického průzkumu obdržela zprávu o použití chemických zbraní z nadřízeného stupně. Tento oděv stričný má žlutou barvu, jedná se o OPH 90. Je plně hermetický, přetlakový oděv, zabezpečuje vysoký stupeň ochrany pro život nebezpečné prostředí. Obsahující chemické látky neznámého složení v kapalné i plynné formě, včetně aerosolu. Je určen pro kompletaci s dýchacím přístrojem Pluto 300 Comfort a maskou Spiromat a používají ho útvarem požární ochrany a záchranáři při likvidaci havárií v průmyslu, zemědělství a dopravě, při likvidaci ekologických havárií, ale v reálu by se rozvinovalo ve vzdálenějším místě od místa kontaminovaného prostoru. Vozidlo, automobil chemicky rozstřikovací může pracovat samostatně a nebo se pro dekontaminaci využívá postřikový rám. Jo, ten předjezdec. Víš, jak dřív začínali, když začínali jezdit tam nebo neznámého vzorku. Dekontaminačné vozidlo Sektor je určené na plnenie úloh vojenského charakteru, a to dekontaminácia vonkajších a vnútorných povrchov vojenskej techniky. Ďalej dekontaminácia materiálu, dekontaminácia vonkajších a vnútorných priestorov stavebných objektov, dekontaminácia terénu a zároveň hasenie požiarov. Ďalej sa používa aj na plnenie úloh nevojenského charakteru. A to sú likvidácia následkov priemyselných alebo ekologických havárií, odstraňovanie následkov živelných pohrom, odstraňovanie následkov úniku nebezpečných chemických látok z objektov a zariadení priemyselnej infraštruktúry. Osádku vozidla tvoria vodič a dvaja operátori, ktorí obsluhujú techniku. Momentálne môžete vidieť, ako sa už nanáša dekontaminačná zmes na vozidla a zároveň postupujú na oplach, kde sa oplachne čistou vodou a zároveň to znamená, že tie vozidla čisté. Mali by nasledovať ešte na dozimetricko biologickú kontrolu. Jak řekl můj kolega, tak čeští a slovenští chemici vybudovali místo dekontaminace techniky a technika, která pracovala v zamořeném prostoru, tak je nyní dekontaminována. Co se týká automobilu chemického rozstřikovacího, toto vozidlo je určeno k dekontaminaci vnějších povrchů vozidel, zbraní a osob v polních podmínkách. Může přepravovat různé typy kapalin, připravovat dekontaminační směsi, vyjet vysokotlakovou horkou vodou, dekontaminovat kuchy nebo terén, koupat osoby ve strchách teplou vodou a hasit požáry. A může pracovat samostatně nebo ve spojení s postřikovým rámem, jak můžete vidět, a je vybaveno zařízením staniček. Obsah nádrže je 3x 2100 litrů, ohřev vody 2000 litrů na 60 stupňů je za hodinu. Má 12 dekontaminačních proudů z kartáči a maximální vzdálenost čerpání vody je 240 metrů. Jaká se použije dekontaminační směs, to záleží na typu chemické bojové látky a nebo na tom, jaká byla použitá průmyslová toxická látka. Taky se používají rychlé identifikátory. Nervově paralytických látek teď se nazývají průkazníkové papírky, dále chemický průkazník HP71 a nebo nově zavedený přístroj HP05. A pokud byla ta dekontaminace správně provedena, tak vozidla odjíždí na místo zhromaždiště jednotky. Jak můžete vidět, tak obě odsázky už se likvidují místo dekontaminace techniky. Český
tým přijel s automobilem chemickým odstřikovacím, 90 slovenský tým s těžkým dekontaminačním vozidlem Dekvod. Ještě zopakujeme. Manipulátorem potrkovými listami, kde ste mohli vidieť. Ďalej, odkladeným sanitezom, elektrochemikálie. Sú tam články na krúžnice, ktorých sa nachádzajú všelijaké krúžnice všelijakého typu. Skončila